Lidé český, včera jsme vzpomínali 6. výročí protektorátu. To jediné, co se podařilo státnímu prezidentu Háchovi pro český národ politicky zachránit prvé republiky, kterou jako selský dvůr za necelých 20 let Beneš promarnil v nesmyslném politickém karbánu. Opuštěný celým světem, demokratickým i bolševickým, hledali jsme nakonec záchranu u našeho velikého německého souseda. Mezi Čechem z lepší třídy a Židem byl tehdy ten rozdíl, že Žid byl 10x bohatší Čecha. Lidé Česko, to jsem řekl jednou panu státnímu ministru Karlu Hermanu Frankovi, žádná česká vláda nebyla tak legionářská, jako právě ta dnešní. Dalo by se snad hovořit v této válce o zápasu autoritativního tvůrčího socialismu, kterému u nepřítele říkají krátce fašismus s kapitalistickým demokratismem. Povedeli Evropu nacionálně socialistická velkoněmecká říše o takzvanou demokracii nikdo tu nebude stát. Říšský ministr dr. Goebbels prohlásil, že říše nežádá od Čechů nic, co by bylo proti jejich národní cti. Říše se nepokoušel nás předělávat na nacionální socialisty. Žádala pouze poslušnost státního prezidenta, který jménem českého národa z říši uzavřel přátelskou smlouvu na věčné časy. Politickým karbánem. Jestliže dnes manévruje a úslužné demokraty hladí po tvářičkách, je to jen politika Ježibaby z Perníkové chalouky. Obě myšlenky, za které se mělo v této válce bojovat, patří minulosti, jak poversajská mapa, tak demokracie, která tuto mapu porodí. O takzvanou demokracii nikdo tu nebude snad. Po této válce budou mapu Evropy i světa upravovat jen ti nejsilnější, buď autoritativní socialismus nebo bolševismus. Angloamerická kapitalistická demokracie, ať válka dopadne jakkoliv, bude vytlačena z Evropy nejen mocensky, to je, že odsud bude nucena stáhnout svá vojska a vystěhovat své hospodářské instituce, kapitalistická demokracie vyklidí Evropu také ideou. Když už válka byla rozpoutána, říše žádného Čecha nestíhala za to, co proti říši podnikal a vykládal před 15. březnem. Typickým příkladem je ostatně bývalý ministerský předseda Syrový, který přec nařídil na podzim roku 38. proti říši mobilizaci. Čech je občanem říše, ale nepodlehá branné povinnosti. Podkarpatská Rus je už zašantročena i s východním Slovenskem. Nacionálně socialistická velkoněmecká říše. Konečné čas. Tehdy mnohý Čech klel a ptal se, kde je ten německý protižidovský program. Politika Ježibaby z Perníkové chalouky. Mezi Čechem z lepší třídy a Židem byl tehdy ten rozdíl, že Žid byl 10x bohatší Čecha. Silný český národ, silné velkoněmecké říši, to je jeho, náš program. Válka trvá 5,5 roku a české země se nestaly dosud bojště. Po svém náročném předchůdci zdědil Hácha politické zbořeniště zahraniční vnitř. Kde je ten německý protižidovský program? Proto rozumí Čech, nikdy protektorát za Českou sovětskou republiku nevyměnil. Lidé Česku, nedej Bože, aby říše prohrála. Říše prohrála.